Vítáme vás u hlavních nových zpráv. Do prdele. Vítáme vás u dnešních zpráv. Máme aktuálně horkou novinku. Předáváme Masérovi. Hlásím... Saka! Dnešní zprávy. Vosy jsou fajn. Vosy píchají lidi. Máme rádi vosy. Vosy oplodňují... Dnešní zprávy. Vosy jsou fajn. Aktuálně horká novinka. Dnešní zprávy. Dneska jsme dostali... Žhavá novinka. Dnešní zprávy. Vosy jsou fajn. Vosy dokážou všechno. Vosy jsou prostě fajn. Pojďte si... Do prkeny. Dnešní zprávy. Máme aktuální novinku. Vosy jsou fajn. Vosy oplodňují, teď předávám Masérovi, oni píchají. Ne, ty vole, to snad ne. Jo, a je snad pošlu normálně do Miráku, ty vole. Vosy oplodňují, ty vole. Už po koliká ty to dělá. Tak jo, tak ještě jedno. Vítám vás u dnešních zpráv. Naše vosy jsou z exuce. Tak zdoba. 1, 2, Honza jde. Myšon si jde pro tebe. Dnešní aktuální novinka. Vítám vás u dnešních zpráv. Píčovina. Kurde! Ano, s tím končím, já se jdu vyspat.